nejzajímavější z těch partií všech, které, bavíme se o partiích, které rozhodují o vítězi festivalu Czech Open, Pardubice Open 2015, je partie Gila Pap Cvek, Robert Cvek. Ta partie se hraje, tudíž samozřejmě nebudu analyzovat. Hráči teď udělali 40 tahů, podíváme se, jak to stojí, jak se to hrálo. So we will have a small look to the game Gila Pap, Robert Cvek. This is the last game which can decide about the winner of the Pardubice Open 2015. So you can see the game on the, it's over the 40 moves, so it continues. I just saw the game, it's that Gila Pap played very nicely and aggressively, and Robert was defending, and then I left. Takže já jsem tu partii viděl, Pap hraje nekompromisně na výhru tvrdě, tu partii. To se mi líbilo a jsem, na druhou stranu to skýtá šance pro Roberta, protože Gila Pap je velmi technický hráč, který není. Pro mě to bylo překvapení, velmi příjemné, protože je to velmi technický hráč, ale tady v té pozici vycítil, že černý nemůže až tak být aktivní, že je to pozice zase, kde se hraje na dva výsledky, bílý vyhraje. Když se to bude hrát v klidu, tak prostě to bude remis nebo bílý vyhraje. Prostě zahraje H4, vymění se pak střelci, vznikne dáma dvě věže proti dáma dvě věže a tady ten bílý dá H4 a bude se trošku tvářit a pak buď získá výhru nebo nezíská. Jo, takže v té partii, ale on zahrá věž D4, velmi pěkné. Robert tady má samé tematické partie a chlapík velmi přitvrdil, jo, chce hrát dáma H6. Přišlo E4 a to postavení toho černého krále je oslabené. Tady černý má dva ostrůvky, bílý jenom jeden, což se určitě pomohl ten bílý. Na druhou stranu ty černé pole, uvidíme, ten král je oslabený, ale ta věžka na H4 taky není úplně skvělá. Podíváme se, jak se ho hrálo. Teď chtěl bílý zebrat věžkou na D6. Jo, visí na E8. So, I was very surprised of the aggressive play of Grandmaster Pap, and I'm happy of this, because I think that he is very technical players with great technique. He plays quite aggressively, but on the other side, the position is not so difficult. And at that position he wanted to take on D6. Takže Viktor pokryl H4, teď dal Robert dal H5, což samozřejmě se nechce, ale asi musel, protože dává pěšce na stejnou barvu jako střelec, takže jsou slabé černé pole a do koncovky to rozhodně není dobře. Jo, kdybyste si někdy představili krále na G5. A bílý v klidu, podívám se, jak se ho hrálo dál. Robert se v pohodě brání, zatím nemá problém a teď už to teda Bílý chce zahrát věže 2 a Robert tady přitvrdil E5. Zajímavé řešení. No a dáma C5. Teď bílý zebral. No tady v to zajímavé, jak se ty věžky dostaly na sedmou řadu, protože tady zatím není vůbec vidět, ale tady bílý přitvrdil. Teda teď je otázka, jestli je to dobře nebo ne. Ale bílý stojí určitě lépe, protože ten černý má hrozně moc slabin, ale není to nic strašného. Pokud zahraje A4, zabere na B3, bude slabina na B3, ale bílý si myslím, že stojí lépe a teď teda přitvrdil tahem F4. So the game till now, I think according to my opinion, white is slightly better and in the end game, but Gila Pap play aggressive F4. The idea is weak king, black king. So we will see if it's this idea good or not. But black king couldn't go to h6 because of bishop g8. So he went down and he took. And now rook d3 with the idea to rook s3. Yes, it happened. And g5. So black is searching for activity and we will see what happened. The thing is that when the black white puts the rooks on the seventh file, then he cannot mate him because of this bishop.
And black is just pawn up. But of course his pieces are worst. But it's unclear. I think it's a unclear position. Maybe if it's white not winning now immediately, I think it's still the black has some chances. But the problem of black is this excellent bishop. This bishop, of course the rooks are great, but the bishop on d5 is excellent. But white can have also weak king. I don't know, when king is going somewhere, the rook can come to the game. So we will see, I think, very interesting end of this game, which can be decisive for the rest of the tournament. Takže já si ten Gila Pub hraje hrozně agresivně dneska. Hraje vlastně vo všechno, tak se to má v těch opnech hrát. A já si nejsem teda zcela jistý, jak úplně jak to stojí. Samozřejmě od oka to vypadá, že bílý stojí jasně lépe. Na druhou stranu ten střelec na F5 kryje poličko H7. A dokud ho bude krýt, tak je to v pohodě. A teď si musí jaký uvědomit, že černý vezme na G5 a po ústupu střelce taky se rozehraje věžka s F8. Takže pro mě to osobně je, já se těším, co se bude dít. Možná, ale myslím si, že tady jsem zvědavý, jak to bude probíhat dál, protože tady toto může být ještě zajímavé. Mě zajímalo, jak je to objektivně.